vítáme vás na prvním setkání synodních delegátů. Delegáti tady myslím, že zažili poprvé, co znamená být součástí tohodle našeho putování, jak duchovně, tak ale i organizačně, a myslím, že je to nakoplo, i když pochopili, že to nebude žádná legrace, ale bude to služba. Takže úvodní setkání už je za námi a já se těším, že jsme vyběhli. Je to běh dlouhý, ale pojďme v dobrém tempu a s ostatními, kteří běží s námi.